Po dlouhé době tě vítám, nebo vítám vás u nás na našem kanále King Gardens, kde točíme deník zahradníka. Pravda, dost nepravidelně, protože za prvé nebyl čas, za druhé jsme dělali práci, která byla nepublikovatelná, respektive neměli jsme schválení o tom, aby jsme dál do světa šířili naší práci. Takže je to tak, bohužel nic s tím neudělám, byť mě to mrzí a spousta z vás se nás ptalo, kdy už bude nějaký nový video. Člověk by rád něco natočil, ale když na to není ten čas a není to schválení, tak bohužel to prostě nejde, ale to nevadí, máme krásný teplej, byť dneska sichravej podzim a my jsme se pustili do nové realizace, kde to schválení máme, což je super, takže děkujeme majitelům krásné budoucí zahrady za to, že můžeme publikovat naši práci dál a že se s vámi můžeme podělit o tu radost, jak nám to jde a co vlastně tvoříme. No a dneska to bude hodně o cestě, budeme totiž tvořit, nebo už jsme stvořili cestu, která je do svahu a která je ozvláštněná tím, že jsme zde vytvořili i schodiště, takže těším se na to, až to uvidíte. Samozřejmě nezapomeňte nám napsat do komentářů, jak se vám to líbí. No a spolu s tím se dál uvidíme i s Davidem při výsadbách a tam si řekneme něco jednak o rostlinách a řekneme si i o tom, jak jsme celou cestu stavěli. A abych vás trošku navnadil, tak vám tady ukážu Nida Gravel. Doufám, že to říkám správně, mě to totiž nejde vůbec z pusy. To je tahle voštinová deska, kterou jsme použili na zpevnění, aby nám to drželo tu frakci 0,4 štěrk. Ten mlad, který tam bude, aby to neteklo z toho svahu pryč. Takže se můžete těšit, pohodlně se usaďte a klasicky, jak říkám vždycky, jdeme na to a mám velkou radost, že jsme zpět a že vy jste s námi. 42. Já vlastně nevím. Je to kameru. Tak jo, pro velký úspěch to točím ještě jednou, protože jsem zjistil, že kamera si pulzovala, lítala všude možně a nebyla schopná mě zaostřit a na pěkný obraz by mi to nedělalo dobře ani mě, ani vám. Takže pojďme na to ještě jednou, když jsem stříhal náš deník zahradníka, protože to dělám postupně, jak jsem zjistil, že máme spousty záběrů, ale málo mluvení, takže teď to proložíme troškou mluvením a prozradím vám trošku z toho našeho tajemství, jak jsme tu pochozí mlatovou cestu ve svahu tvořenou schody vlastně tvořili. Tak v předchozích záběrech jste si mohli všimnout, že jsme tam kotvili nebo připevňovali hranoly. Ty hranoly jsou dubové, je to tvrdé dřevo, protože měkké dřevo by zde na zahradě velice rychle znilo. Dubové hranoly mají rozměry 100x100 mm a jsou pro jistotu ještě ochráněny nebo natřený ochranným nátěrem, tak aby jsme tu dobu trvání našeho dřeva na zahradě prodloužili. Jinak, co jsem slyšel a četl, tak dub ten úplně v pohodě dá 15 až 20 let na zahradě, pokud ho nemáte někde v líně, ale máte ho na štěrku. A ty dubové hranoly jsou kotvený pomocí roxorů o šířce 0,8 mm a o délce 1 metru. Takže to máme pěkně zakotvený v zemi. Použili jsme zde ještě jako pro sichr betonovou patku,
která je opřená o hydroizolační folii, tak aby se nedotýkala toho spodního hranolu a dřevo zbytečně neabsorbovalo vlhkost z betonu. No a teďka samozřejmě, jak už máme hotové všechny ty štěrky, všechny ty štěrkové vrstvy, máme tam i tady voštinovou rohož, tak už je to pevný jak skála a nic s tím absolutně nehne. K těm samotným štěrkům je to taková ta klasika, 1632 na spod, na to jsou položeny ty dubové hranuly, no a navrch potom vrstvená 4/8, na to položená voštinová rohož a ta je zaplněná 0,4. To všechno samozřejmě žehlený, tak aby se to nikam nehnulo a z boku máme položený plastový obrubník. Tak to by bylo možná ve zkratce všechno. Pokud vás napadnou nějaké další otázky, tak nám samozřejmě pište dolů do komentáře, my rádi zodpovíme a poradíme vám. No a samozřejmě teďka už nás čekají samotné výsadby, kterýma nás provede David a řekne nám něco o rostlinách i něco o tom, jak vlastně samotnou cestu navrhoval a projektoval do samotné zahrady. Takže ještě se na co koukat, tak vydržte, sledujte dál a jdeme na to. Radio up and the blinds pulled down. You love it when nobody's around. I wanna call out round town, but you bite my lip, don't make a sound. I'll be damned if I'm leaving without you. So give me a minute to catch my breath. Take what's yours, I'll take what's left. I'm used to coming out second best, always fail to pass the test. I'll be damned if I'm leaving without you. Všechny práce, které jste dosud viděli, jsou první etapa zahrady. Jedná se tady vlastně o ten průchod mezi domem a plotem. Příští rok budeme pokračovat se zbytkem zahrady. Myslím si, že zase bude taková trošku jiná než paleta prací, které jste od nás dosud viděli. Držíme se samozřejmě takového jako lokálního prostředí, nicméně díky tomu, že dům je takový jako lehce, dejme tomu možná středomořský, tak bude takový nádech i zahrady. Jinak teda, co se týče samotného průchodu, tak tady překonáváme převýšení zhruba 3, možná 3,5 metru. Myslím si, že to bude něco kolem 3,20. Tím pádem ta pěšina, která tady vlastně prochází mezi těma záhonama, tak jsme si s ní trošku pomohli tady s těmahle dubovýma schůdkama, tak jak už jste mohli vidět v samotném procesu výroby. A je to kvůli tomu, aby ta pěšina neměla takový sklon, takový spád, ty jednotlivé segmenty. Pak teda nám končí už tím dubovým schodištěm. Co se týče záhonů, tak barevně půjdou do takové jako modrofialové, něco pokvete i růžově, nebo v takových těch jako odstínech těchto barev. A v kontrastu k tomu tak používáme vlastně takové ty jako modravé stříbřité listy. To znamená třeba Festuca mairej, taková že vzdušná okrasná tráva, Festuca glauca, taková jako namodralá, zase už trošku nižší. Obě jsou to teda trávy česky kostřavy. Potom tady máme vlastně modré listy levandulí a tymiány. Ty tymiány spolu s těmi nízkými kostřavami, tak tam tvoří takový ten lém nízký toho záhonu. Jo, takže jakoby záhon fialová, stříbřitá. Na druhé straně
tak jsme původně chtěli udělat stříhaný živý plot, ale díky tomu, že tady máme dřevěné oplocení, které se musí občas natírat, tak jsme nakonec zvolili variantu toho, že tady budou vysoké okrasné trávy, které budou mít tak jako 1,50 m zhruba. V popředí budou bergénie, stále zelené okrasné trvalky, které od nás už jako znáte ze všech možných videí. Je to taková ta klasická stále zelená trvalka, kterou často používáme. Zase vlastně rozrostou se tak, že to bude zapojený pás, zapojený lem toho záhonu, který možná bude mírně přerůstat přes tu pěšinu. To samé se týká i těch tymiánů na té druhé straně. Jinak trávy vlastně budou kvetoucí, budou mít takové jako k podzimu takový nádech vlastně do fialova těch květů, takže to taky bude zajímavé, budou takové jako vzdušné, samozřejmě mnohem vzrostlejší než teď. Tak jo, těšte se na další práce. Přenatáčí. Nádhera. Ale ten záběr už máme tak jak milionkrát, tak vidím, že vystřihnou z jiný zahrady. Ale já si to nedělal. Jo, já vím, ty mě paroduješ, OK. Já myslel, že víš, že tak si tak jako přeměřuješ tou rukou. Už to chápu. A já mám kolem toho, ne nad tím. Ještě můžeme natočit tohle.